Opět ožil. Přišel k vědomí dřív, než se mu zvládl uklidit z cesty. Nečekalo ho pomalé, vlídné loudání z hlubin spánku, nýbrž rázné a nucené vyhození. Ležel jak široký, tak dlouhý, bylo mu příliš zle, aby se mohl pohnout. Připadal si jako rozšlápnutý krab vyvržený ráno na oblázek, pomatlaný dechtem. Světlo mu vadilo, ale ne tolik jako pohled na věci kolem. Sotva se jednou podíval, rozhodl se už očima víckrát nepohnout. Jaké zaprášené dunění v jeho hlavě svět před ním rozkmitávalo. Z jeho úst si jakýsi noční tvor udělal latrínu a posléze mauzoleum. Během noci zřejmě absolvoval i nějaký přespolní běh a poté ho zkušeně zmlátila tajná policie, hrůza a děs. Natáhl se a nasadil si brýle. Okamžitě spatřil, že s povlečením postele v jeho zorném poli je cosi v nepořádku. Ohrozil sice svou šanci na přežití, ale zkusil se posadit. Pohled, který se naskytl jeho opuchlým očím, vybičoval bubeníka v jeho hlavě k šílenství. Poměrně rozměrná, nepravidelná část přehrnutého povlečení se poděla neznámo kam a chyběla rovněž přehrnutá část přikrývky. Třemi dírami, jež měly naprosto v souladu se stavem věcí černé okraje, uviděl tmavohnědou skvrnu na spodní přikrývce. Prstem ohmatal okraje díry v povlečení, a když si pak ukazováček prohlédl, byl celý umouněný. To je přece popel, uvědomil si, a popel znamená, že tu hořelo, nepochybně od cigarety. Že by ta cigareta dokonale shořela na přikrývce. A pokud ne, kde je nedopalek? Na posteli ho neviděl, ba ani pod sebou. Se skřípěním zubů se naklonil přes pelest jakýsi vyrytý, hnědý kanálek, který končil troškou pošpiněného papíru, se obzvlášť dobře výjímal na světlém kousku draze vypadajícího koberečku. To Dixona na doznačné míry rozesmutnilo a ten smutek se ještě výrazně prohloubil, jakmile pohlédl na noční stolek. Tento kus zařízení pokoje byl poznamenaný dvěma černými, ohořelými rýhami, místy šedavými a lesklými, jež se stýkali v pravém úhlu a končili kus od popelníku, který obývala osamělá, vyškrtnutá zápalka. Na stolku leželi ještě dvě, nepoužité, kdežto zbytek se spolu s prázdnou krabičkou od cigaret povaloval na podlaze. Bakelitový pohárek, Nikde. Tohle všechno, že provedl? Nebo že by v jeho pokoji přenocoval nějaký vagabund či lupič? Že by se stal obětí nějaké obludy, která si libuje v tabáku? Pomyslel si, že nakonec to nejspíš má na svědomí sám a upřímně toho činu litoval. To bez pochyby znamená, že přijde o místo. Zvlášť pokud nepoběží za paní Velčovou a nekápne Božskou, a už teď věděl, že se k ničemu takovému přiznat nedokáže. Jak se taky omluvit za neomluvitelné? Žháře omluvit nelze, a když se ukáže, že je ke všemu ještě opilec a dokonce tak závislý, že povinnosti k hostitelům a ostatním hostům, či lákavý komorní recitál, naprosto nemohou konkurovat vábení, jež mu skýtá pití. Jediná naděje spočívala v tom, že velč přeslechne to, co mu patrně sdělí jeho žena o spálených lůžkovinách. Nicméně velč je poměrně všímavý. Zvlášť když někdo napadne v eseji knihu jeho žáka. To však bylo ve skutečnosti přímo napadení páni profesora, když to, co se stalo s povlečením a přikrývkami, pod kterými v tu chvíli zrovna neležel, mu může být ukradené. Dixon se rozpomněl, že už se jednou zabýval představou, že kdyby v klubovně školy v přítomnosti velče opilecky vyzvával nejhorší z vytloukal okna pěstí nebo znesvěcoval časopisy, šéfově pozornosti by to zcela uniklo, pokud by tím nijak neutrpěla jeho osoba. Ta vzpomínka ho vedla k další květě v jedné knize Alfreda Bízliho, kterou kdysi letmo spatřil. Mysl nepřijme podnět, pokud neslouží nějaké potřebě organismu. Rozesmál se, ale smích brzy přešel v nezadržitelné cukání ve tváři. Vstal a přešel do koupelny. Po chvilce se vrátil, žvíkal zubní pastu a v ruce držel žiletku. Ostřím začal opatrně zarovnávat ohořelé okraje lůžkovin. Pustil se do toho zcela bezmyšlenkovitě, ale zásah viditelně vylepšil vzhled těch věcí. Příčina katastrofy už nebyla tak bezprostředně zjevná. Když všechny okraje zarovnal, pomalu klesl na kolena, jako by z ničeho nic strašně zestárl a oholil rovněž příslušnou část koberečku. Po zůstatky těchto úprav si nastrkal do kapsy u kabátku od pyžama a pojel náhlý nápad, že se vykoupe a pak se vydá dolů zavolat biru Atkinsonovi, aby ten vzkaz o příjezdu jeho rodičů doručil mnohem dřív, než původně plánovali. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Dětské audio.